Ještě se jste se hlásil. No, můžu jenom, já bych znovu otevřela kvůli Vlaské ulici, jestli by bylo možné, jak by město vstoupilo do jednání s krajskou správou silnic, aby se tam dala minimální značka, že jsou chodci v silnici, protože tam se zvýšil poměrně provoz a teď jsou tam i upírci, protože pohyb dětí je tam poměrně zásadní. Pan tajemník zapisuje, já jsem tady nějaký... Jestli by se to znovu otevřel. Nějaký části, určitě, nějaký části jedna, jsem říkal, že jsme si pozvali písemně ředitele Kásus, aby se sem dostavil, protože tady je naprosto dlouhodobě neuspokojivě z jejich strany vedená péče o komunikace, jo, ty krajské. To znamená, na křižovatkách díry, tyhle ty, když opraví v Pejnově, tak na to na ten asfalt hodí nějakou drp, za týden je to pryč. Takže jsme si, oni skutečně potvrdili, ale ten den prostě před hodinu předtím volali, že pan ředitel onemocněl a nepřišli. No. Tam si myslím, že po učení dá nějakou prostě zónu na 20. Já mám něco utvořit, že já jsem se tam každý den jezdí, že prostě, takže může někdo tam prostě jezdí, je to problém. Je to nepřehledný, jako to se řeší už jak dlouho, kdyby to byla městská silnice, ulice. Ale no, je to má prostě. Další věc, s kterou se občané jako na mě obracejí, je to, že vlastně značkami je zapovězen, nebo prostě vymezen pohyb aut do dola. Tam je to naprostá autostrada. Já nechci nikomu škodit, někdo, abych nebyl nějaký, ale já si myslím, že tam je potřeba, aby policie konala velice důrazně, protože tam chodí lidi s chočákama, běhají tam sportovci. Jo, to je neúnosné. Když tam projede jedno auto, kdyby na černo budíš, a tam projede stovka za mě. A dost s ostrou rychlostí, takže to je pro mě zase. Už jsem tuto informaci předal před tady byl ten policejní ředitel, aby jak si se tomu věnovali a tak nevím, je to v jejich kompetenci. Značky tam platí, tak to plní.